Ne! Jo? Žile divosa. A sežere Kubu! Ne, proč mě? To by ale zle podcuchnul. No ale to by lezlo na záda. Přiletělo to druhý, já to byl chlapeček odnes. A holčička. Ona se chtěla svést, ona byla stopa, že bolí křidílka. Proto letěla žihadlem na pšok. Dlouho. Moc dlouho. Hodně dlouho. Kadu.